Tak máme 6. března a jedna z dalších příprav na balaton. Kluci už to tady za náma stavěj. To je, že aby jsme měli dostatečné množství místa, tak chceme zkusit, jestli tady ten nožičkový stan, který je 3 metry na 6, a chceme zkusit, jestli ho na to namáčkneme, aby jsme mohli mít nějaký zázemí, nějakou kuchyň, sklad a takovýhle věci. Takže kluci už to tamhle richtujou, naše gazebo. A k tomu teďkon zkusíme namáčknout tady ten náš nožičkový stan, který tady máme půjčený od našich místních hasičů. Možná auto jim ukáž. Od obecního úřadu. Jsme v hasičárně, kde máme i takový malý náš skládek. Takže jdeme to zkusit. Takže takhle to budeme mít vlastně na balatonu, naše gazebo plus tady ten nožičkový stan, který jste viděli. Tak teď tady doladíme nějaký detaily, tak zase se vám přihlásíme s dalšíma přípravama. Tak zatím čau, ahoj. Čus, tak vás zase zdravíme, zase teďko něco budeme připravovat na balaton. Není to sranda, ale prostě to je nutný. Do balatonu zase máme, já nevím, 2,5 měsíce. Bráchový pruty už jste viděli. Šperk, ne prut. A všichni víte, že na našem e-shopu můžete teď zakoupit nové šňůrky od Delfinu, vlasce, návazové šňůrky. My teď budeme navíjet šňůrky samozřejmě od Delfinu, a to konkrétně Delfin Ghost, devítipravená. Tady ta šňůrka je 600 metrů 0,23. Takže teď to navineme na bráchový navijáky a ve finále to bude vypadat nějak takhle. Samozřejmě nakonec přijde ještě zhruba 20 metrů fluokarbonu nebo šokáče. To dáváme vždycky, tak jdeme na to. Kuzlik hotovej a víme to přes očko. Šňůrku nenamáčíme, nevím, jestli by se to mělo namáčet nebo ne, ale my to nenamáčíme. Tak jdeme navíjet. Čau, nevím, jestli mě uslyšíte, ale dneska máme 16. března, zhruba měsíc do balatonu. Dneska jsme byli s Tomášem ráno pro kameny. Máme asi 250 kusů. Teďkon to nařezáváme flexou. A další příprava na balaton je tady. Takže přípravy v plném proudu. Jak vidíte, je potřeba se na všechno připravit, aby se na nic nezapomnělo. Takže my se přihlásíme zase z dalších nějakých příprav.
No a jdeme pokračovat. Takže my makáme a doufáme, že to všechno klapne a že budeme moc vyjet. Tak zatím. Ahoj. Tak čau. Máme neděli. Včera jsme se vrátili ze Starsu. A samozřejmě už nám začínají přípravy na balaton. Lodě byly jako prase, takže teď ty lodě všechny umejem, aby jsme se tím pak nezdržovali a tím vlastně začínáme takovou naší první přípravu na ten balaton, na který odjíždíme asi za 12 dní. Tak jo, my to jdeme všechno vydrhnout, vrátit tam podlahy a tím se začíná. Krásné ráno, máme tady sobotu, 1 hodinu ráno. Dobré ráno. Tati, předjel tě trapat. Fando, buď trošku pozitivní. Já nevím, jestli chceš vidět, Fany. Ne, neboj se, asi to vidím. Rád nejsem účastný, ale mám krásnou čepici od delfinu. No a my vyrážíme na balaton. Samozřejmě nám chybí ještě Carlos, takže zastávka z té prdeli světa, kde on bydlí. Ukázal bych vám, jak to máme daleko, ale ještě chvíli počkejte, protože jsem v tunelu a moje navigace ukazuje jenom tady to. Každopádně máme to nějakých 500 km teď, nějaký pauzy. Další autobus mě předjel. Jsme naložený jako blázen, to a taky pak, když tak ukážem. V závěsu máme tým Dipír. No a polovinu Dipíru. Polovinu Dipíru, s těma máme srázku v Humpolce. Jo, tak tady krásně, teď je vidět ta mapa. No, tak my jedem. Tak, doufám, že mě je vidět. Jsme na slovensko-maďarských hranicích. Naše karavana. Nikoho. Vy nemusíte velebnosti, vy jste náš. Šmírák obecný. No a já dověř, mě tady je zima, ty beton tady je vole v té čepici. Hlavně, že nemá kratěsí. A já si myslím, že stavíme tak po 30 kilometrech, vole. Jak se vám spát? Teď už tam dojedeme. Spát se mi nechce, nezačí, já jsem jich srát, ale teď se mi ještě nechce srát, abych... Dojdi si tam. Dojdi si na benzínku, když jsme tak bych to vzal ještě teď. Dej prv, to víš jo, vole, já tady potom budu stopovat balaton. Kasa, ale tady to stojí ojro. Kasa. Tady to stojí ojro, to sraní. Říkám, že počkám 30 kg, kolem bude stát dvě. Ty jsi si nevzal ten svůj chemický? Tak tě bude stát víc, protože mě budeš přebovat, abych zastavil. No do toho ne, ty vole, sám se ti vyšel normálně. Počkej, ale ta čepice, ta je výborná. Ale Michal, Michal toho úplně novýho jokyma, já jsem přivez ten čistý berouky na postu. Sranda nám nechybí, tak my popádíme dál za chvilku. Akorát jsme vystáli frontu. A máme dovnitř se chystáme na registraci. Tak uvidíme, kolikátý budeme losovat. Se na to zvědavý. Tak, uvidíme. Tyjo, ta čepka je fakt dobrá. Tak kde se na to, jo? Šáhni tam, ale dobře.
Vám, jsem zván. To je dobrý. Jo, asi to bude teď až. Tam? 101 má, to je dobrý. Okay, thank you. Thanks, bye. To je jedna dobrý. To je jedna dobrý, no. Jsi před půlkou. Jak jsme? Hlasování, všichni máme radost. Ahoj. A teď nebudu nad barákem posad. No tam všude kamery a kouká, vole, ještě. A na dálku to cíl, ne? Jenom na úplně. Tady to ležíš v posteli a už? Česká smetánka kapražiny se sešla v Maďarsku. Tyhle to vůbec neříkej. Jako to neříkej. Proč, jako? Či je to pravda? Petr... Jsem rád, že mezi váma můžu být. Tak jdeme na vlak. Vlajkový průvod. A uvidíme, kam to pak postavím, to budeme vidět. Panda s tou vlajkou, vole. Tady, pojď, Karl. Ale panda, ten si žije vlastním životem. Ten to rozjel, ty vole. A to, co se děje na závody, to je jen Dobré ráno. Teď máme tady den D. Je 4 hodiny 30 minut. A jelikož první převozník na druhou stranu jede až v 7, tak jsme museli vstát dřív. A pojedeme. Musíme okolo. Máme před sebou 120 km cesty na hlavní místo, což je Mazec. Tak. Včera jsme to nějak tak všecko stříhli, pokoukli, tak si myslíme, že jsme nemuseli mít úplně nejhorší flek a uvidíme. Tak na sebe svítím, tak vidím prdku do šlapu. Tak jo, naházíme poslední věci. Vrátíme kartu od ubytování a májíme na druhou stranu. Jo, otevřu tady, kde jde to stranu.
Tak jo. A k měrě. Krásné ráno. Tak vás zdravíme z našeho Pegu. Já natáčím, kluci makaj. Takže... Jo, pro já natáčím, kluci makaj, ne? Máme strašně tady milý správce toho areálu. Tak jsme si tady to mohli dát. Mohli dát lodě. Tady máme pek. No a sousedící tým máme tamhle. A my jsme vlastně, tady budeme jenom dva týmy, to znamená tamhle ten tým a my. A další tým máme až úplně tamhle vzadu. Takže vlastně tady to celý máme takhle otevřený. Což si myslím, že je bomba. A tady si někde postavíme zázemí. A tak z budky nám vytáhli elektriku. Paní tady je strašně milá. No a máme něco malinko po 7 hodině. Máme to tady hrozně pěkný. Takže co se týká zázemí, opravdu super. A uvidíme, co je ještě ve vodě. Tak my jdeme stavět a až to nějak postavíme, připravíme, tak se 100% přihlásím. Takže bomba. Tak čau. Máme hodinku do závodu. A všechno máme připravené. Carlos ještě teď doladil bojky. Lodě ještě nesmíme dávat na vodu, takže máme vlastně jenom jednu, protože jsme jeli s Maršálem dát sektorovou bojku. A takhle to tady nějak vypadá. Panda ještě dodělává návazce. No a... Jo, jo. Čau. Carlos, welcome drink. No a takhle vlastně tady zase vykytíme. Žádná změna. Trošku akorát máme větší stan. Díky Fandovi. Klasika. Karel ložnice. Já výjimečně chodba. A nalejeme vodníkovi. Fanda. Brácha. Posezení. Co jsi měl červenou, říkám? Jo. Tady máš červenou. No a my jsme jako připravení, no. Čekáme na tu 12. hodinu, aby jsme to mohli zavést. Nevím, jestli to bude vidět, ale tamhle takhle vzadu máme tu sektorovou bojku a vlastně tady ten celý prostor já mám otevřený. Takže já budu chytat vlastně nalevo a můžu vozit takhle i šikmo, což je super. No, díky Fandovi máme tady ten krásný stan. No, ještě jsme dodělali krmení na zakrmovačky a čekáme a zavezem. Moc se těšíme. Karlo už je připravený. No má tam na lito, vole. Jeden připravený. Já barvy nepamatuju. Máš to nemá, no. Tak máš na lito něčem jiným. A co si nalejval tohleto? No. Jo, v modrým je to nalitý Ferry. To alkohol to dezinfikuje. Kam jde? Kam jde? Nalejt to vodníkovi, ne ty vole, aha, nemůžu to vstat sám. Nemluv prostě do videa, viděl bys, že bych já mluvil prostě do videa. No někdy strašně. Ale ne do chvíli. Mě to nalej domů podlečí, to nejde. Ty jsi udělal závaží na zavážku? Jo, tady jsem vzal... To je odpadávací. No, to je odpadávací. Já si vemu jeřáb sebou. Tak čus. Tak ať to jezdí. Čau. Ať nám to bere. Čus.
Ježiš, to je hnusný, už to... Chtěl jsem se nenaplnul se cesu. Tyhle, to je dobrý, jak jsou. Jo, prej, ta je moc dobrá. Je dobrá. Kloupě. Ježiš, to mám hrucí kůži. Tak jo. Co jsi volosila prděl, co? Jo. Tak, my jdeme tady pofackovat jenom maličkosti a pak už zavezem. Tak, čágo. Krásný večer. Tak. Je asi kolem 7. Neděle samozřejmě furt. Měli jsme tady nějaký problémy, co se týká sektoru. Posouvali jsme nějakou bojku, takže nám chvilku trvalo, než jsme zavezli. Teď to máme jako převežený všecko. No a před náma první noc. Chtěl bych pokratulovat Honzovi a jeho Sirius týmu. Mají první rybu 9.45. Takže gratulace. No a sluníčko už máme, zapadá krásně. Už akorát takový červánek. Pruty máme naladěný. Broďáky mám připravený. Brácha klacky. Karlo. Čau. Tak co tam bylo vzadu? Nic tam nebylo, no. Ležel tam kámen na tom místě, kde ležel, a byly tam kuličky, ze kterých byla odmáčená akorát obalovačka. Takže jsme to položili jinam, leželo to kluku v sektoru, protože se nám posouvala bojka, a položili jsme to zase k nám. Rozkrmili jsme tam nový místo vlastně a čekáme, co to udělá. Tak snad to v noci vyjede. Takže brácha byli třeba z prut. Kralosem, že nám se tady houpala špička. No a my si jdeme dát polívku a je před náma první noc, začíná být pěkná rákoska. V noci mají být 2 stupně, tak snad to zvládneme. Topíme si a budeme čekat a doufat na první rybku. Tak dobrou noc zatím. Snad ne. Snad se nevyspíme, ale uvidíme. Tak se mějte. Teda. Tak je pondělí ráno, tak co by si čekal? Trošku teplejš. Nejhorší je ten první šok, když vylezeš z toho spacáku. No, ten je dobrý. Ty vole, 3 hodiny nebyla taková zima. No. No, nebyla mě taková zima, jak jsme jeli na tu vodu. Vy jste stávali ve 3 hodiny, Karle. My jsme si dělali takovou cvičnou výšku. Měli jsme vyražený kámen na jednom prutu, tak jsme se chvilku rozmýšleli a když jsme se rozmysleli, tak jsem to z těch 800 metrů šikmo zavezených smotal do lodi a měli jsme to převést. Ale bude krásný dneska. Dneska by to šlo? Yeah.
nějaká, ale... Sorry. No, vyskočíte na moc zařízení. Je tam. A je dobré, jo. Táblo? Fanny, a bude potřeba ten... Ten, to je tady. Ten papír? Jo, papír leží na stole. Tady. Tak, vám to říct? 950 i se sakem. To nevím, jestli on ho nemá vynulovaný. Nevím. On možná vynulovaný má na ty, ona má paměť, ta 950. Co napíše vedle a vynuluje se. Jasně, OK. Jo. To je se sakem. To už je se sakem ještě. Nevadí. No, hoď ho, Carlos, do té vany. Co píše? Jo, já vám píše datum. No, postav ho tam. Přesný kilo to má. Takže kolik? 8 pade. 8 pade? 8,050, ne? Jo. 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 OK. OK, okay, super. Super. Hlavně, aby kluci s tím byli OK. Tak povím. Já viděl 3 prej. Já viděl. OK, super. Dobrý, tady postav to. O nás pan vyfotí. Bo kluci nás vyfotí. Dobrý. Můžeme. Jde do toho. To byl nás vyfotím na svůj, pak vám to počítám. Jo, ale bylo super, dík. Pojď, Fanny. Car Brothers. Brothers, je. Mám to tady štelu, abyste byli pěkně vidět. Tak pojď. Čupni si, protože on to nenašteluje, když ti budeš stát. Dík. Super. Tak ještě, doufám, že to je vidět. Máme tady prvního kapsika, 8,05 kg, na dvě kuličky svíthelu, zhruba asi ze 800 metrů, takže... Forhontovej. Forhontovej prut. Máme radost, tak kluci nám to tady potvrdili, takže my ho pustíme a... A jdem na ně. Už to máme zavežený, což je výhoda tady Balatonu. A pokračujeme dál. Tak držte palce. Držte palečky. Tak dík. Počkej, já vám do těch... Ty seš paša. Tak já vám vystrkuji na mě zade. Promiň. JC Fishing, super, gratulace. To je Fando, a to bys měl dělat ty jako helper. Já vám to nechci brát tyhle věci, ale když je Karel obutej. Ale nemůžu stíhat všechno, to jako buď, buď to budu točit. Tak utíkej ty, kluku náš. Tak. A pošli dětka. Ale Karle, ono se mu od tebe nechce. Koukej. Máme znovu rybu. Tak,
Hoj, tak máme tady pondělí odpoledne. Je něco kolem 16:30. Kluci se chystají převážet levej prut, s kterým nám to tady trošku tahalo se nahoru dolů, možná těma vlnama. Tak se tam jedou kluci podívat, rovnou to nachystají na noc. Tak já vám, jestli bude něco vidět. Tak tady vidíte Karla. Tady vidíte Karla, který jde akorát pro loď. A tady je Michal, který si snaží najít si, kam nám to zatáhly ty vlny. Takže jedou zavážet. Jak vím, kolem oběda až do teďka tady foukali trochu, byly trochu vlny, foukal vítr. Teď se to začíná uklidňovat, vylejzá sluníčko. Tak uvidíme, jestli to bude nějaká změna k večeru. Ty kluci musí odtáhnout loď někam na větší hloubku, tak aby si do toho mohli v klidu nasednout a pustit motor dolů. Tak uvidíme, no. Třeba při této zavážce najdou nějaký pěkný místo, kde jsou nějaký ryby. A přijde nám z toho pak během odpoledne nebo třeba k ránu nějaká pěkná jízda. Jak ono to možná nebude vidět, ale tamhle vlastně co se dějí ty kluci na tom Pegu 141, tak Ondra tam s nima utužuje přátelský vztahy už od oběda. No, baví se tam tak. Ne, kluci si jedou akorát převíst ten prut, protože za to něco tahalo do padáku. A je to stažený někam úplně do strany. Jo, takže... Tak uvidíme, no. Lepší už, ty vole. Už se vám to přibližuje, už mi jezdí ten druhý prut. Je to ještě 2-3 přidám, uděláte nám, kluci, zas fotku. Jasně, jo. Ty vole, to ten vysavač, ne? No. Jeden. Tak je to tu. Další bodovaná. 2-4. Balaton. Máme? Jo, ještě rozhodčí. Tak, my tady máme druhou rybu. 12, kolik to má? 12.37. 12.37. Takže zase na dva Sweet Hilly. Uděláme, Marshall nám udělá fotku. Ofiko fotka. Tak. Trošku si nás poštaloval. A je to na druhý prut od Forhontu. Takže my to teďkon dáme zpátky, prut ten máme zavedený a pokračujeme. A jedem a držte palce. Počkej, Michal, nepokládej ho. Ty seš pašák. Ty vole, těch 13,5 snad tady nepřekonám. Krásný. Ale ukazujou se tady už jako víc ryb. Můžeš si točit to pouštění? Jo, Karlos to natočí.
Zápis. Tak, zápis do karty. Kluci odvedle nám musí podepsat, že s tím souhlasej. No, nic jiného jim nezbývá. To mají. Teď naplníme tak 10. A my jdem pouštět. A my ho pustíme. Nechoď moc daleko, Feri, já už nemám ty broďáky. Vidíš na mě? Nebo tady, Kajo, tady můžeš na kameny. A já budu stát tady. To je dobrý, ale. Tak se na něho podívejte ve vodě. No, tak ještě ukážu. A jede. Je doma. Jak jsou překvapený, že jsou najednou u břehu, viď? Že vůbec neberou jako to. Ne, oni jsou z toho takový. Jedou krásně podél břehu si. K sousedům. Dobré ráno. Tak. Nám přišel akorát maršál. Přes noc se nám povedly dvě ryby. Tak jdeme na vážení. Je úterý ráno. Máme dvě ryby v saku. Tak uvidíme, co nám to přinese. Tak jdeme vážit. Super. Lisec. Tak ho tady ne, hoďte ho. Takovouhle tlamu. Parádní. Máš tam čelovku v tom. Jo, tam. No. Balaton de operator, cůli. OK. Filmlas. Nech to vezmi. Vem to tam na druhé straně. Bacha, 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 bacha. Dobrý. Kolik měl teda? 12,80. Není jde, vám. Není jde. No, it's all the hoops. Kluci jedou hrozný bomby. Ještě, že nám pomáháte s natáčením tady kluci ve vedlejšího týmu. OK. OK, půjdem? To bude stejný. Se na váru. Ale to jsme už stejný. Myslíš? Hm. Pojď. Zahne ta čiště. No, ty zahoď 16,875, tak ho tam hoď. To je ten tvůj Carlos, jo? Jo. To je ten s tím... Koukněte na tu tlamu, jo. Koukněte na to. To je vysavač. To je nasávadlo. Prostě měl vůbec ne, nebo kleto. Okay. On už mi říkal, jak to nedělám. Kdo? To je rozhodčí? On říkal 15? No.
No. Jsem to trefil, ne? To teda. Co? Jsou kapři. Tak představit, že to má mít třeba ještě o 10 kg. Ale máme víc než předloni. Je krásný troje závody. No. Koupen, to je, ty vole, tak nádherná ryba tohle, že to je, podívej na to břicho. Boha jeho. Kolik píše? 15,70. Dobře. Posunuli jsme. Okay. Tak jedem. Karlo, zvedneš to? Já nevím, no jsi starší pán, tak... Přesně, nebudeš dědeček za chvilku. Problém. Problém? Foto? Jo. Tak vydrž. Tak vydrž. Takže máme nějakých 15, něco, 12, něco, tak to je 28. 28 kilo jsme připsali. Super. 48 kilo. Krásný. Chcete medaily? Cože? Chcete fidorky? Kulatý sušenky, večer. Máme tady ještě jakou vodu? Michal, naber ještě vodu nějakou. Mají problém s nějakým serverem. S nějakým serverem, který čekám, až se mu to načte. A... Takhle jsem se zakryl a pít. A fanda. Léž. Pít, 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 pít. A už jsem mazal. Vidím to jako prase. Hezký. Makal. Jdem, jde. Jde se, nemusíte. Jde já. Nový les. Určitě, ale tom jsme si mysleli, že tam vůbec nic. Aha, není. OK, go. Vůbec, to vůbec nic není. A jel k nám. OK, OK, go, go. Jo, kachnu. Michal. Jde. Go, go. Olavka kormorán, nebo připlunka kormorán, nebo co to říkal ten váš ornitolog. Karle, prodej tu rybu. Pro... ten zbeťák. Okay. Je tam. Je to tam. Super. Super. Je to tam. To je miminko. No. Carlos. 15 kilo, o 2 kilo váží víc můj mladej. Hele, uděláme ještě tu fotku. S oběma, nebo co? S oběma. No, jenom to tam polož. Ale vem si to druhýho vedle. Brácha, pojď. Posun tu podložku a... Tu, teď be. Já vemu nějaký telefon. Ty to máš vybitý? Je to nějaký Samsung. Kde máš tvůj telefon? Nevím, někdy mám stole. Pojďme tam, Ferry.
To tam. Pecka. Super. Dík. Merci. Dík. Jasný, na to se poškrávnu. Jo! Jo! No go, no go. No go? No, no go. It's a pain, va? OK, media team? Media. Aha, tak přijede media, OK. Beide? Beide? Jo, media team přijede. No. OK, stay. Tak super, vole. Budem v televizi, vole. Tak jo, tak přijede media team a... Fishing hunting. A budeme dneska večer na fishing hunting. Borod spálenka. Yeah. Spálenka. Borod spálenka. A mě pořádně zapnout. Ne, figyelj csak, ma még 20 kiló, még 20 kiló még kell, 20 kiló még 20 kiló kell. 15! 15-20 kiló. Valac pálinka. Borac pálinka. Super. Tak čau. Máme tady úterý, ani nevím kolik je hodin, 4:15. Měl jsem jízdu a brácha byl v krámu, takže jsem zdolával sám a jdem se na něj podívat. Máme tady maršála a koukneme na něj. Ahoj. Tak to typovačka 9. Já si myslím něco přes 10. 9, 20. 11 a půl. Ten pravý prut. 11.9. Tady je výhoda. Tak, odvažte ten sák. Ty vole, 11. 0,8. No, okay. Takže 10. No, to nemá 11,20. 11,20. 11,10. Říkal 11,5 kilo, chlapci. Pojď se na to. Co chceš, bro? Chceme Maggie. 100 bečár. Jaj. Jazigen. Mení To asi podepisujete už jenom vy, podle mě. No, my nepodepisujeme. My nepodepisujeme. Jo, ale on asi spíš ukazoval váhu, kolik to je. No. To jsem mohl snad plnit. Kriminál za půl. To máte ve voku, to je domácí. No, ale tak. To je podle kýble za štěrkem, to máš.
Pojď, chlapče. Pojď. Tak jo, další kapřík, viděli jste. 11 kilo 150. A vám ho ukážem. Krásná ryba. Vyfotíš nám ho? Ty jsi můj kluk, sám tam na mě čekal. Počkej, já ho takhle trošku napopím. Pojďte rychle, než mě to spolkne. Máš tam něco? Ještě jednou. Pecka. Ty jo. Jde se. Ty seš můj kluk. Kdo má broďáky, Carlos? Díkes. Děkujem. Okej, Carlos, a ti to tady to? Je to měla tračit sem, tam je to moc blízko. Ale kvůli vypadnutí třeba. No, tak já budu dávat bacha. A říkám, ať nikam nechodí a jde na tu popanáka, ne? Pohodě, pohodě, chodí. Tak ho jdem pustit. Tak pláv. A pošli dětka. Jo, vrať mu váhu. Tak čau, es. Brácha jeli na vodu. A abyste věděli, co se nám stalo, jo. Ups. Tak. To jako na závodech. Bráchovi přestal naviják fungovat. Ten Shimano. Přestala mu fungovat ta oscilace a vůbec ten naviják neběhá nahoru, jenom dolů. Takže asi 700 metrů šňůrky v čudu. Takže brácha zdolávali kapra asi ze 400 metrů průčo. Ale co je pozitivní, tak máme naší šestou rybu. Jo. Máme leží. A je to kapřík někde kolem 7 kilo, takže ho museli růčo zdolat, brácho růčo zdolal. No a jelikož na takovýhle věci člověk musí být na balatonu připravený, tak tady máme vlastně šňůrku Vantu 8, 2150 metrů, tyhle ty špulky tady máme tři sebou, takže máme ještě nějakých skoro 6,5 kilometrů v lasce, teda šňůrky. Takže my to teď jdeme přemotat a vlastně než to přemotáme, tak jsme nasadili jenom Fandův podběrák, Fandův naviják. Máme vyvežený prut hnedka, takže vůbec jsme takto jako v uvozovkách připravený.
takže jsme nasadili jenom naviják, vyvezli prut a jdeme přemotávat. A my se vám přihlásíme s kapříkem. Tak čau. Jdem se, když tak můžu jít stranou. No tak tohle stejně. Tak máme jí tam. Sice další. Malá, ale body. Ale body. Malá, ale body. Lehce přes 5 kilo a to se počítá. Každý kilo se tady počítá. Bylo to trošku s kovbojkou, ale to se to ten to jste viděli. Růčo kapr. Růčo kapr. Super. Super. Tak ještě fotka od rozhodčího. Do systému. Super. Počkej, Karlo. Ten sák rovnou. Jasný. Já to nechám hnedka tady, Feri. Tak. 5 kilo do soutěže, super. Pouštíme. A pošli nám bábu, dědu, nebo tak něco. A je pryč. Samozřejmě, zamával mi. Zdravím všechny, čau. Tak tady máme přelom z úterý na středu. Je asi 10 minut po půlnoci, takže vlastně středa 00:10. Probudila nás jízda. Takže Míša s Karlem jsou teď na vodě. Pokoušej se tu jízdu zdolat, tak uvidíme, jestli na konci té jízdy bude nějaká bodovaná ryba. Nebo jestli nám to vzal někde po cestě jenom nějaký bordel. Tak uvidíme. Zatím jsem s klukama přes vysílačku nemluvil. Tak doufám, že je to z toho důvodu, že bojují s nějakou rybou, tak když chvíli vydržíte, třeba se to dozvíme. Já vás tady postavím takhle ke stánům. A to bude teďka moc nic vidět. Tak se tam podíváme. A tady z těch forhontových prutů to přišlo. Takže levej forhontový prut je furt ve vodě, takže je to z tý. Takže ten záběr přišel na pravý prut, na Michalovém stojanu. Takže je to blíž jako na sektorovou bojku. Vidíme, zkusím kluky provětrat přes vysílačku, třeba se něco dozvíme.
Karlo, slyšíme se. Šestka tu šestka. Jak to dopadlo? Dopadlo to dobře, jsou to body. Počítám odhadem tak zase těch 10-12 kilo. Tak super, až se budete blížit zpátky, tak dejte vědět. A já vám půjdu naproti za sakem, jo? Jasný, Ferry, v klidu. Tak jste to slyšeli sami. Hrubej odhad. Výsledku jízdy je 10-12 kilo. Tak teď kluci položej montáž zpátky. A až pojedou ke břehu, tak já si vemu sak. Mám už připravený, mám broďáky a vestu, takže jenom budu čekat, až mi dají vědět. Půjdu za sakem jim naproti. Vytra už jede. Jo. Musím zase házet to nejdlo. Takže dobré ráno. Něco se nám tady z večera válí ve vodě. Tak to půjdeme zvážit. Fanny, tam je jenom navlečenej. Nějakej živoučkej. Pojď mi dadanej. No, to je hezký. No. Trošku. Nebo zprdele to zase. Trošku zapni. Teď si tam sedíš pěkně. Kolik máme? Ty vole. Teďko 12. Co? 12 okay. Ze sakem. 12 ze sakem. To bude 10,80. Stejně na srptanu. To pořádně vyklepne. Dobrý Ferry. Má rybu, jo. To je ale uvážený. Jo? OK. Kilo 50. 1,05. To je hraniční ryba. Kolik má? Kilo 50, tak máme 10,950. Říkám, no. Ne. Ten tě pěkně vyjeví. To je pěkný. Jsi nějakej živoučkej. Už to má v lodi. Rybu. Hmm. Máš zpátky.
To je hezký, ale 4 za noc. To je hezký. Ale to není sprinterský závod, to je běh na dlouhou trať. Teď jsme v půlce trati. A od dnešní noci začínáme zrychlovat. To je to. Máme tam nějaký mikrát? Jo. No? Já to podeču. Jo? Že Karla, tak já budu zvládnu. Škoda toho druhého kapra, no. Jasný. Přijde ještě. Máme krásný ryby. Jo. Jirko to gráfí ten. Chláně, jo, je takový živoučkej. Tak další rybka, 10,80. Bohužel jenom jedna za noc. Druhá. Měli jsme na háčku. Usmívejte se. Slávku, takže se mi nezasekla. Takže bohužel tahle noc jenom jedna ryba. Armáda. Ale krásná, zdravá, jde zpátky. A nic, máme zaleží, no. Uvidíme. Já jsem tě trošku plácnul po zadečku, no. Ty vole, ještě ho po něm plácej, ty vole. Já nemluv prostě, točí mi video. Aspoň to vystřihne. Jo. Nezbyt. Jedný, jsi na hrbenáku. To není tam, ne? Tak jenem. Tak to puste. Carlos to natočí. Až když bylo. Okay, něco vám řekni. Já už jsem vám vyprávěl v noci, když jste proto jeli. Tak, jdeme na to. Pouštíme krásného šupíka a jdem bojovat dál. To běh na dlouhou tráť, tak. Dneska udržujeme tempo ještě, aspoň od zítra už začínáme přibývat. Tak já vám ho zkusím ještě ukázat. Takhle. Krásnej. Teď mám Kájo, aby to. Tak a jeď. Tak. Přesně tak.
Čau, zdravíme. Dneska je čtvrtek, čas oběda. A za chvíli uvidíte, jak nás tady mají strašně rádi. Dostali jsme pozvání na pravý maďarský, na pravý maďarský halásle. Pan domácí, paní domácí pozvali nějaký tětušky, který jsou prý mistryně ve vaření halásle. Takže od rána už jim tam hučí kotlík nad ohněm a asi uvidíte za chvilku, co tam pro nás připravili. Takže jdem se na to podívat. A Carlos tam ještě ladí nějaký stream, že kdo sleduje, tak viděl i na streamu, co se tady děje, tak se na to jdem podívat a příposlechy sebou. Jinak fouká, zaplať pámbu. Fouká, sice ne úplně na nás, můžete vidět na vlajkách, ale teď jsme dovezli pruty, předělali, trošku upravili strategii a budem doufat, no. Fouká, není to takovej volej, jako byl včera. V noci bohužel bez ryby. Kluci vedle 5-0-2. Takže jednu bodovanou. Jinak tenhle ten okamžik Honza, Žoža.cz se s maďarským Sirius týmem jsou aktuálně na prvním místě. Tak držíme jim strašně palce a doufám, že jim to vydrží. Ale jinak plechový nebe, krásný čtvrteční poledne. Lodě připravený, jedna, druhá, pruty zavezený, tak jdem na to. Chlapci, co, to jste na závorech nezažili ještě? Tak přátelé, kdo neviděl ve streamu, tak tohle tady pro nás připravili. Přijde, tady v čele bude sedět maršál, my po pravý straně, kluci vedle vznikl týmu po levý straně a vepředu autorky halásle. A na IDCC, já to celu. Já vám tady ještě ukážím, tady ráno, od rána to jede, to super. Tak jestli některý tým na IDCC má takovýhle servis jako my. A Borod Pálenka bude, jsou tady panáci. Takže my máme papáno, tady aspoň vidíte všichni prázdný talíře. Bylo to fakt skvělý. A strašně příjemný, takže výborný halásle, chlebíček, pálenka proběhla, takže pecka. Jinak tady ty ošklivý bivaky, to patří nějakým klukům od Nikla, nevím, divný prostě, no. Bydlej v takovýchhle vigvamech tady prostě. Ne, samozřejmě sranda, ale jinak tady aspoň vidíte, jaký mají kluci místo. Já ho tam takhle vemu. Tady se podíváme do tajů. Do tajů kuchyně Gigantika, Krill. Přesně, hele, už to tady jezdí, jo. Už to tady jezdí. Nějaký tajný zbraně se připravují a kombinace, jo. Brambory, vole. Jo, takže už konečně na ně taky došlo. Taky velký kapry, ty vole. Já, my taky vaříme kolínka. Takže tady mají kluci skládek, sezení. Jeden biváček, druhý biváček. Třetí a čtvrtý. No a tady odsaď mají vlastně výhled takovejhle. Vy jste měli představu, jak to vypadá. Tady zhruba nějakých, ono to asi úplně nebude vidět, ale takových 500 metrů už je vedle kluků další tým.
Tady je vidět, kluci mají na bojce zakotvenou loď. Aspoň vidíte, jak je tady málo vody, kde až ta loď musí kotvit, jo. Tohle prostě musíte do vody a šup, šup na loď teprv. Tady mají druhou loď, na tý něco vyměňovali, takže jsem baterku nabíjej, takže to tady mají na sluníčku. No, tady proutky, no a tamhle vzadu, tady za nima hnedka teda naše Jochymy, no a zázemí naše. Jinak, ještě tady ukouknem, tady kýbl prázdnej, tady čurbes, tady kluci předmačujou, peletky, vesty, prsačky, všechno nezbytné, takže jdeme ještě teda vyzvedět taktiku. Taktika je jasná, kuličky 30+. Vytáhnu 2 kg víc než soupeř. Přesně tak. Tak, tady asi buďte rádi, že to zrovna necítíte. Mě ty neklový kuličky úplně nevonějí prostě, no, co si budeme vyprávět. Tajné zbraně. Co oběd, jaký byl? Výborný. Oběd výborný. Oběd výborný, takže paráda. No, starají se nás jak o děti. Hele, už přišli tady na výzvědy. Přesně, teď jsme koukali do kuchyně dobrý vaší. Den, dobrý den. Já jsem přežraný jak prase. Ale mám žízeň, tyjo, potom. Čekám, jestli nám propálíte nějakou taktiku. Jo, naše taktika je chytit kapra, ale naše malý výseku se nám to moc nedaří. Dneska jsme měli jednoho malýho ráno, obrovanýho, ale... 5.02. 5 s odřenýma ušima. To je dobře. Protože jsem ho byl podepsat já, tak měl 5.02. Kdyby tady seděl někdo, kdo není úplně kamarád, tak... 4.99. Aha, 4.89. Ne, ne. Krásný ho, malinký, ale krásný. No. Krásné ráno. Tak tady máme pátek. A noc byla úspěšná. Měli jsme 3 záběry. Máme 2 ryby. No a jedna ryba je moc hezká. Takže sami uvidíte, co se nám povedlo. Tak máme trošku radost, trošku se nám vrátil úsměv do tváře. Tak uvidíme, jak to půjde.
krásné sobotní ráno. Tak noc, kdy jsme potřebovali udělat nějaký ryby, tak jsme udělali jednu nebodovanou. A někde to najdu, no. Dopadlo to tak, že jsme se propadli na čtvrtý místo v sektoru. Takže tu slavnou bednu utekla nám asi o 22 kg. Takže nějaký třeba v průměru dvě ryby. Je to škoda, začínáme balit. Kluci se za náma přijeli podívat. Ahoj. Dáme to. No a vypadá to tady, jak když vybouchla atomová bomba. Tu je všecko naházený, poházený. My jdeme balit a dáme si mekáč, až pojedeme domů, máme tady mekáč, tak se vám přihlásíme, jedeme převozníkem, tak se vám přihlásíme z převozníku. Tak, jsme trošku smutný. Tak stojíme frontičku, už se nakládáme na převoz. Tady kluci kolegové a tamhle slovenský citrofuk, taky kluci, co chytali. Konec. No jo, tak finý to padla. Takže nic, tak jedeme až příští várkou. Nedá se svítit, no. Čau. Tam začíná cesta domů. My se jdeme podívat ještě do Tyhány na vyhlášení. A aby jsme nemuseli okolo, tak jedeme teďka přívozovou lodí. Tak já vám ukážu loď, která jede teďka proti nám. Jo, je to vlastně loď, která převáží auta z Tyhány do Zand, Tolgrév. Jo. A Tyhány je tamhle kousek před náma a je to, nevím, 10 minut na lodi, no. Jinak voda je tu krásná, modrá. Super. Když jsme jeli v sobotu na Peky, tak jsme to objížděli, protože ten přívoz jel až ve 6:45 a my jsme měli být v 7 hodin na Peku. Ale teď nikam nepospícháme, tak než aby jsme to objížděli, tak jedem prostě přímo za teď. Takže já vám ukážu Tyhány. Tak, vidíte Ondru, ten si to fotí ještě. A jedem, jedem. Tamhle nevím, jestli ji vidíte, plachetnice s červeno-bílejma plachtama. Tak tam je vlastně přístaviště v Tyhány. Tam se jdem podívat na Team Sirius, na který chytá i Joza.cz. Ty udělali fantastický výsledek tady letos. Vyhráli celou těžbu. My jsme ho trefili, takže pecka. Okolo nás, tak to je. Jo. Ondřej, řekni nám něco. Jedeme na lodi. We'll be right back.
Tak jo, možná se trošku mračíme, protože stojíme proti sluníčku, ale máme tady konec IBCC 7. ročníku, na který jsme vlastně s bráchou čekali skoro 2 roky, protože jsme to odkládali, pak byl covid, tak konečně jsme se dočkali. Takový shrnutí z mý strany, máme nějakých 107,5 kg nachytaných, 55. místo celkově, 4. místo v sektoru, bedna na sektoru nám utekla o nějakých 21 kg asi, což jsou nějaký 2 ryby, ale prostě teď víme, že 2 noci, kdy jsme nechytli rybu, tak je to tady hrozně znát. No a to je asi takový nějaký shrnutí tady. Ještě jsme tady samozřejmě zůstali, chtěli jsme se pokochat s Honzou, protože všichni víte, že Honzovi se to povedlo, a tak jsme ho chtěli podpořit, že tady jsme zůstali, tak teď je to všecko u konce a já nevím, jestli k tomu vy něco máte, brácha. Bylo to fajn, bylo to příjemný a výsledek prostě přijde příště. Jasně. Tak to je. Příští ročník by měl být snad už podle všeho, co jsme se tady dozvěděli, by už měl být zase klasický dubnový termín. Mluví se tady něco o posledním týdnu v dubnu, a takže máme 6 měsíců na to, aby jsme se na to připravili, a když to všechno půjde, tak prostě ve stejné sestavě jsme tady v dubnu znova. Ne? Carlos. Já taky jenom zopakuju to, co říkal Ondra. Skvělej týden, užili jsme si to. I včetně toho, že jsme teďka mohli jít na to vyhlášení a podívat se prostě na toho Honzu, jak dostal tu první cenu s těma klukama maďarskýma, takže skvělej zážitek. Za mě prostě super a určitě v dubnu se těšíme na to, že zabojujeme zase o nějaké umístění. Nováček. Nováček, super zážitek. Doporučuji každému, kdo se chce, kdo to chce zkusit, tak se zkuste zaregistrovat, abyste se dostali na IBCC. Je to neuvěřitelný závod. My jsme, tady ještě vidíte tu tabulku, největší kapr náš 19,17 kg. Za tým Car Brother jsme posunuli hranici, vlastně s bráchou, když jsme tu byli první rok, tak jsme měli 12,70. Teď jsme to za tým Car Brothers posunuli na 19,70. 17. A nebereme to tak, že kdo vytáhl toho kapra, prostě je to týmový rekord na Balatonu Car Brothers a to je kapr nás všech. Takže doufejme, že na dalším Balatonu to posunem. Za mě já bych chtěl klukům poděkovat, Fandovi za tu černou práci. Kluci tady v kuchyni, na lodi, prostě všecko to klaplo tak, jak mělo. Chyběl nám malinký krůček aspoň k tomu sektorovému umístění a to tak v životě je a těšíme se na další ročník. Takže příští rok bude bedna. Tak. Dáváme závazek. Pokud se vám to video líbilo, dejte like, sdílejte to. Jsme rádi, že jste s náma a u dalšího videa se s váma těšíme tady. Já za celý tým Car Brothers. Čus. Čus. Čau. Čau.